Ne, nejdu otvírat bedničky, čet. Tyba, já bych otevřel bedny. Ne. Otevřeme oba dva pět beden a komu spadne z těch beden dražší zbraň, tak ten druhý mu dává pět gifted. Jdi do prdele, to na to nikdy... Kurva. Otevřeme každý pět beden a kdo bude mít nejdražší zbraň z těch pěti beden, tak ten druhý musí dávat tomu druhému pět gifted. Takže to je úplně naovno, nejenom, že utratí za pět beden, ale ještě druhýmu musíš dát pět gifted. A já nemám bedny. Já tež ne, no. Počkej, já mám nějaký bedny, ale to by nebylo fair, to musíme otevřít to stejný. Pojďte samolepky. A počkej, mám pět snakebite beden. Snakebite? Kolik stojí snakebite bedny, že bych je nakoupil? Nevím. Tak já koupím, počkej. Komunitní trh, že? Pět beden je kolik korun? To je 5x20x30, takže dejme tomu 15 euro. Já koupím ty tvoje snakebitey. To je v píči, fakt. Dobrou věc jsem mi myslel. Snakebite case, jo? Ta je za 20 euro, za 20 centů, jenom prosím tě. Takže mám koupit pět, nebo jdeme 10 rovnou? Ne, jdeme pět. Málo, ne. Dobře, no. Jak chceš, hajzítku? A vím, že ne, myslíš mi se na to včerejší top dono, obrovský? Včerejší, včera není dnes. Tak. A hlavně se naučil, naučil se. Tak, mám pět snakebiteů teda. A jdu koupit ještě pět klíčosů, jo? A už to mám ready, no. Tak, kupuju pět klíčosů za 11 euro. A.K.A. prodělečný stream. A koukneme se teda na hodnotu trhu a komu spadne teda nejdražší zbraň, tak ten druhej dává pět, jo? Tak, mám pět klíčů, jdeme otevírat. Součet nebo nejdražší skin jeden vyloženě? Jeden nejdražší? Nebo součet? Čet, nejdražší nebo součet? Ty vole, kdybychom dali součet, tak to je stejný jak na Hellcaseu, že se to počítá. No, však jo. All in součet. OK, tak pojďme otevřít první bednu, OK? Tak jo. Otevírám první. Už jsi ji otevřel? Ne. Jsem na odemknout bednu, dáme 3, 2, 1, OK? Tady, jak? Jo, tak. Jo, oči, já mám, moment, já si tam posunu webku, protože já mám webku přesně tam, kde se točí. Jo, já tež. Takže součet, bude to někdo zapisovat za nás, prosím vás? Můj chat asi bude zapisovat mě, když tak, a tvůj tobě ne. Ready, hajze, to sos? Jo, oni mi to Můžeme? 3, 2, 1, open. Tak, já mám modrou obyčejnou revolver. Já mám M249. Takže prodat na komunitním trhu. A kterým číslem se budeme řídit? Jo, čekej, to já se musím podívat. To, co ti to ukazuje v inventáři. Inventáři? Ano, když si otevřeš inventáři, ten item, tak tam máš, cena začíná na 0,20. Je tak to tam mám já. Čekaj, jak ty si to vyhledáš? Dáš, klikneš Aha, na jo. to, dáš prodat a potom... Kolik ty máš? 0,20. Já mám 0,13, OK. Takže chat, 0, zapište, nebo já to, no, já nemůžu altabovat. Ne, zapište 0,20. Mě piš... Ne, oni to zvládnou. Mě zapište 0,013. Tak, můžeme další? Takže, momentíček. 3, 2, 1, open. I fialová. Já mám modrou. Můžu se podívat. A... Já mám 0,11. Já mám... 0,40. 0,60, let's go. Dokonce. Čet, pak vám to klidně... A vy to nevidíte na obrazovce, ale vám to klidně dokážu potom. 0,60. Takže já mám 0,73 teď. Let's go! Já budu ještě v mínusu dneska. Let's go! Tak jo, můžem? Tak, 3, 2, 1, open. To je dobrý content, hajzete. Perfektní. Jako měli dělat časky. Aha. Modrá.
Pozor. Vaj, kudlička. Pozor. Vojto, zavali okamžitě Radovana, ať požehnám jim bednám, ty vole. A kolik máš, Milichare? Jdu se podívat, kolik ty? Ne, čekám, já se ptám první. Hajzle, vole, ty máš něco dobrýho, že já mám 0,14. Já mám 1,19. Běž do píče, běž! Kamaráde, kamarád. Já mu nedám 5 gifty sabuky, říkám dneska. Já mu nedám 5 gifty sabuky. Takže jsem na 1,5 eura dohromady. Ty máš, já mám kolik, chat? 0,87. Ty mám skoro zaplacený jeden klíč, ty vole. Kok. Dobrý. Tak jo, čtvrtá bedna, jsi ready? Hajzle to sos? Mm-hmm. Ano. 3, 2, 1, open. Kolik že máš? 1,30 už? 1,50. 1,50. Fialová. Běž do prd... Kámoško, teď bude muset prostě spadnout nůž, aby já to seru za ten skurvený revolver, který se jmenuje Junkyard, což je přesně tam, kam, kde patří, vole. Takže, prosím tě. 0,26 za mě. 0,13 za skurva, 0,13. Prosím. Gabine, vole, Gabine, vzpamatuj se, Gabine. Gabine, jestli vyhraju proti Hajze, to vykoupím další 5 klíčů, vole. Tak, 3, 2, 1, open. Ty závislý, Melichara. Držubu. Pičo, fialová, fialová, teď musí být dobrá, co ty? Modrá. Pome, tohle vypadá dobře. P250 Cybershell, pojď k Takikovi. Prodat na komunitním trhu, to bude přes Ečko, podle mě. 0,48 do prdele. Zdravím, Fabulous CS Raid 936 diváků, kdokoliv, kdo to je, zdravím. Možná to jsou boti, dost pravděpodobně. Zdravím. Takže Melichare, čekám na... Jo, je to slavný týpek. Jdu ti to poslat, držu mu. Všam 2,5 tisíce lidí, WTF. Tohle to nebyli boti, děláš si prdel, da fuck. Ne. Nějakej CSKář okay. Bez tak, ne? Děkuji, hello. Hi. Hi, I speak England, hello. Ne, to je Čech! Ježišmarja, pardon. Tady máš 5 gifted, kamarád. Pardon, omlouvám se. Ještě jednou. Ježiš, teď se cítím trapně do píči. Tak, pardon, omlouvám se. Já tě prostě neznám, promiň. Hajse nevěří, ty vole, že nikdo v tuhle tu hodinu může mít víc diváků než on v České republice. Jsem neřek, ale tak, že já jsem minule dostával raidy od takhle pojmenovanýho týpka a poslal mi 3x raid asi za 1000 diváků, ale byly to boti, že jo? Tak jsem dobré, držubu, jdeš ještě jednou nebo co? 5 snake bite bere, ještě jednou? Pojď mi, Lichare, co s tím mám dělat? To koupit. No počkej, ale já už nemám styl, tak to je musím koupit. Ale. Běž koupit taky, radost s tebou dělat content, hajzete. Super. Takže, snake bite, já můžem klidně jiný koupit, ale ty jsou drahý, ty snake bite jsou levný. Tak já přidám 10 euro. No, pro jistotku, snake dva bite. Dva kola nebo nic, to je jasný. Takže snake bite zakoupit 5 kusů. Máte problém oba? Ne, já jenom na to kejvnul, já nechci jenom. Nechci mi nechat vykazit content, že jo, to je jasný. Hele... Svá kasína vám tají, že v nich dokážete lehko vydělat peníze, abyste tam nešli a nevyhráli. Vždycky vzpomenu, Melichare, na ten tvůj klip. Na co? Na ten tvůj klip, že Lík dal rejce 2 diváky a nejí to moc. Děkuji komu, kolik na to teďka jsem poslal. Počkej, a jaký koupíme ty bedny? Snakebite. Ježiš, to, kolik stojí? Pro tuto položku, když máte aktivní příkaz nákupu, ježiš, ono se to zdražilo kvůli nás o jeden cen, vole, teď zrušit. GG. A nejhorší je, vole, že to nebyl Žolo, že to byl někdo, kdo se jmenoval Žolík, akorát měl jiný číslo, vole. No, právě tady taky teď vydal tady ten týpek raid, víš, i z toho jeho profilu. Ale já jsem si reálně myslel, že to je on, když mi dal ten raid, víš. Dobrý, už mám 5 snakebitek. To je ještě horší, ale... Kde je ten klip vůbec? Netuším. A já jsem si říkal, kurva, jak to, že to sbírá takovou popularitu, ten klip. A pak jsem si to uvědomil teprve.
Já už tam koupený. Dobrý, mám 5 klíčů i beden. Kdo prohraje, tak si něco naspiruje na zeď, jasný, no, jak Pablo, vole, to víš, jo. Takže, teda Pablo, jak takže stejná sázka opět gifted, jsi ready? Ano, ano, 3, jsem ready. 3, 2, 1, open. Muscular mami na Midala Saba na 3 měsíce, čau Muscular mami. Zase revolver pojebaný, ale ty vole statrak a má tam Chiquita CSGO, ten. Muscular mami, thank you very much a děkuji ještě Goodinessovi za tu pajdu, sorry, že jsem to nepřečetl, takže. Já mám 0-12 první. Hehehehe, jauaj. Lepší statrak. Já mám 0-74, let's go. 0-74. Víčo, co? 0-74 má statrak, ten revolver. Tak jo, jsi ready s dalším? Jsem ready, pojďme. 3, 2, 1, open. Thank you very much, Muscular Mami. Já nevím, jestli je česká, protože minule psala rusky, ale když se podíváte na její profilku, ona vypadá šíleně. Vypadá jako Muscular Mami. ČZ-ta statraková. ČZ-ta mi spadla tež, ale bez statraku. A v minimal wear. Nula 12. 0,74. Ty vole, tak teď jsme na tom jakoby podobně, ne? Chat, zapisuje mi to někdo? Chat, zapisujte to někdo, ale nikdo mi to nezapisuje. BTF Idle Rushy 1,48, tam píšeš proč. Jenom 0,74 plus 0,12, takže 0,86 máme teď. Kolik ty, Hajzetos? Já mám 0,86 taky. Ty vole! Tak 3, 2, 1, open. Modrá spadla. Jo, mě taky. SG. SG mi spadlo. 0,13. Já mám 0,12, takže o 1 cent. O 1 cent, kurva. Let's go. Zapisujte, kolik jsem měl? 0,99, jak mám a ty máš 98, že? Jo. 3, 2, 1. Typi... Fialová! Ty do prdele. To jsem v píči teďka. Fialová, pěkně mi vrátíš to, co jsem ti dal, kamaráde. 0,48. 0,13. Proč otevírá ten nejhorší kejsky veře, protože jsou levný. Takže? No, asi proto jsou levný, no. 3, 2, 1, open. Modrý shit. To je 0,13. Velichare, mám pro to špatnou zprávu. 2,77. Běž do píče. To není možné. Není to... Ne. Dostal jsem černý AKčko. Full black. Jdi do píče. Jdeš v není možné, píči. Vole. Dalších 5, tak Velichare. Tak to jdi do hajzlu, kamaráde. Třetí kolo? Ještě znova? Ta si naser! Kámoško, prodělečnej stream dneska, GG. Dneska prodělečnej stream na ferovku. Ty máš 6000 to bruno, na co si stěžuješ? 5200. No tak 5200, to je od 3200. Nažer se, vole, mými 10 gifty sabi, dneska tě živím, vole. Právě. Říkej no, mi dneska taky. Říkej mi taťko. Dneska seš doslova můj druhej top donator. Nejdu po třetí, už jdeme ty dva ve dvojky, prosím tě. Bojí, jak se bojí, že by prohrál po třetí. Čo, vole, pojď po třetí, kamaráde, nebude mi provokovat někdo jako si ty, chápeš to? Jdeme po třetí. Kupuj 5 snake casek, snake bite casek, vole, nebude mi provokovat někdo jako si ty, nenechám si to líbit od tebe, chápeš? Kdyby mi, okej, Vojta to bych měl v píči, jakoby ten mě nedokáže už vyprovokovat, ale kamaráde, ty mě nebudeš se taky mi chovat. Pojď třetí. 15 euro, jo? Pojď třetí a jdeme o 10 gifted. Jdi do prdele, jdeme opět. Jdeme o 10 gifted. Pojď. Dešlo, a když půjdu o 10 gifted, tak budu v mínusu za dnešek. Pojď o 10 gifted. Fajn, jdeme o 10. Jdeme o 10 gifted, tak se mi to líbí. 10 nebo nic. Počkej, slepnu si zadek. Ah, to je ono. Ale půjdem, počkej. Frajerepse, ano.
Já dlužím ještě 12 hodinový gunfighty s Vojtou na YouTube. Dáme Fracture Casey. Fractured? Jo, Fracture. Ne, Fractured, Fracture. Jo. Fracture, OK. Padá tam nůž aspoň? Jo, jo, padá. OK. Půl pět. Dobré, mám je. Mě to nějak loaduje. Aha, nic to nekoupilo. Aha. Ty jsi mi vykoupil všechny za tu levnější cenu. Vy nechci vidět, kolik už jsem za to utratil peněz, vole, za tuhle tu píčovinku. Vy okolí, ty vole, já tak prostě jdeme jenom pět, jo, jdeme jenom pět. Pět beden o 10 gifted. Pět o 10 gifted. Ty vole, kámoško, jestli prohrou tohle, jak ti říkám, prodělečnej stream. To se nezdá, ale ty vole, 20 gifted. Plus ještě tady, 30 eček za klíče, ty magore. Plus ještě bedny, 40 eček, plus asi dalších. Já musím doufat, že někdo opravdu bude chtít snipenout to tričko, jinak jsem v prdeli, no. Co bude chtít někdo snipenout to tričko? No. Že potřebuju vaši finanční injekci teď. Trošku jsem gamblil a potřebuju teď jakoby založit. Tak, jsi ready? Ano. 3, 2, 1, open. Modrá stračka. Pělová statra. Běž do píče. Kámoško, běž do prdele, fakt jakoby for real, no caparino. No caparino, Al Pacino, Gino Eisen. Momentos, to... ale to je levný, vole. 0,64 je to sračka. 0,07, vole. No, 7 levný, centů do píče. Dobré, no. Kolik máš ty? 0,64. OK, chat, pište 0,07. Ready? Mhm. 3, 2, 1, open. Zas, vole, ta stejná strpní, ty pičo, zas modrá, vole, já to prcám, bizon. Já mám 0,11. Já mám 0,10. Mm, dobrý, takže pořád za 3 měsíce. Pořád mám náskok, je to dobrý. Čet, zapisujte si to, ale okej, okay? Kolik bylo? 0,13? Pište to. 0,10 bylo? 0,17 máme, okej. Okay. Tak jo, 3, 2, 1, open. Modrá mrtka, vole. Jo, modrá taky. Ale asi minimal VR, ne? Nebo co to je? Jo. 0 za 7 centů. 0,11. Takže já mám 0,24. Tak jo. Get ready. 3, 2, 1, open. Zapište mi to, prosím, jak vím. Ty vole, vole, aspoň modrý ze Statrakem. Modrý mám Statrak. Kolik? 0,26. Mám 0,81. Jo, jo. Poslední. Mhm. 3, 2, 1, open. Je to. Myslím, dobrý, že dalších to... 7 centů. Jo, dalších 7 centů. Já 7 centů. No jo, Melichare, tak dneska jsem... Takže jdeme čtvrtý kolo? 4 kola nebo nic? Ty vole. Fuck off. Fuck off. Melichare v podstatě se stal... top donatorem tohoto streamu právě. Ano, dalo by se říci, ano. No, no, je to tak. Fuck off. Ty vole. Wow. Děkuji, Melichare, děkuji ti mnohokrát. Tak, jdeme hrát, ne, už. Jdeme hrát, vole. No, já jsem si to myslel. Vole, to snad není možný, kurva. Nevidím tě ve friendlistu, ale. Kurva, budu muset progambit barák asi. Já jdu čůrat, tak vydejte vteřinku. Kámoško, já ti říkám, že vezmu hypotéku a zítra jdu gambitu hypotéku, abych anuloval svoje dnešní ztráty. Ty pičo, to není možný! Ty vole! Ty vole, já hlavně doufám, že to neviděl Vojta. Ten by si se mi dělal takovou prdel, kdyby to viděl. Ty pičo, nedokážu si představit nic horšího, než tohle. Jakoby,
horší než tohle už by bylo jenom, kdyby tohle viděl Vojtaj. Ty pičo. Kamaráde, to je extrémek třeba, ne? Čet, potřebuji půjčit na další kejsky. Jakoby byl jsem trošku debil, gamblil jsem. Projebal jsem všechno, co jsem měl a potřebuji teď půjčit na další kejsky. A přísám, že já to vyhraju zpátky. Jo, já vyhecuju Hajzeta, aby jsme dali dalšího 20 gifted. Potřebuju jenom trošku založit, kamarádi. Reálně se minus 3k na Hajzetovi dneska, ty. Vůbec, nejdu teďka další, možná ty, potom. Vole, ty máš radost toho, že jsi se mnou vyjebal? Dá se to tak říct. Relace již není k dispozici, snažím se na tebe napojit, ale nejde to. Rád se mnou vyjebáváš, jo? Ano. Rád mi děláš nedobrovolný klistýr. Však máš rád klistýr, doslova. Ne. Co znáš za mapy? Znáš Inferno, Nuke, Overpass, znáš všechno? Znám Inferno, Nuke, Overpass, ne. Tak dáme jenom Inferno. To... Nuxar, 1000 bitů, záloha, díky Monzu, či já jsem, díky Monzu, že jste mě v tom nenechali. Víte co, já budu mít jak bossman Jack za chvilku streamy na kiku, ty vole. Vždycky všechno projebu a pak mi lidi posílou prachy, který následně projebu. Půjčím 3, vrátíš 5, Děkuji, jsem master, děkuji ti. Nemáte mě rádi vůbec, vole. Noxar, díky moc za 1000 bitů. Záloha Agrbobr. Musel jsem tam dávat fakt toho Agrbobra, kamaráde. Bylo to opravdu nutné. Teď, když už jsem úplně na dně, tak mi ještě tady vole spamovat chat Agrbobrem. Já si jdu dát champion. Už jsem myslel, vole, že si jdeš dát 7 sváčů za dnešek, ještě že tak. Já jsem měl 2 jídla dneska jenom. Ty jsi zabiják, promiň, že jsem si s tebe dělal srandu. Jsem to tak nemyslel. Že jako... Promiň. Pořádku, ať to odpouštím. Ale nechci být jakoby toxic, víš? Jo, jo. Já jsem nevěděl. Jo, jo. To nevěděl, promiň. Bude to od kdy je v Infernu tohle? Bude, já jsem opustil si nákup, já vůbec... to je poprvé, co hraju CS2 dneska. Okej. Okay. Actually crazy. Tady se nakupuje a tak? My defendíme teďka, je to kratoučký kolo, mapa je taky malinká. Je tady jenom jeden plant, jo, hrajeme jakoby jenom v podstatě mid a party, tady to a to je celý. Jo, na Bčko se nejde, takže oni jdou midem jenom. Dobré. Mohli bychom dát, kdo dá víc killů gambu. Já nějak nejsem dobrý gamber, ty vole, dneska. Aha. Dobře. Takže se bojím. Já jsem koupil famas, já jsem kokon, nevadí. Každý jdeme z jedné strany, zprava a zleva? Jo. Vá, oni to mají mnohem těžší, ne? GG. Hezky. Refund zbraně v CS2, dobré. Už mám 80 FPS, co to kurva je? Mám ten počítač fakt nějaký postižený prostě. Mně nikdo. Zatím teda. Dávaj ti tam flashbangis? Na. Tady mi dávaj flashbangis. U mě nikdo pořád. Jo, oba šli short rychle. No, dobře, nechám to na tobě. Jaký typ slečen zde máš? Platí si suby nebo si nechají zaplatit? Tady jsou bohatý holky naštěstí. Ty vole, zabiják. Která většinou už, jo. Ale jsou. To nevadí, to půjde, Melichare. Není všem dům konec, znáš to. Pohodička.
Do kolika se hraje? 8, myslím. Dávaj mi tu smoke, takže půjdu asi shortos. Jsou tady u mě? Jo. Jedno mám. Ten píču... To... Je tam... Prdela. Je low, hodně low. Ušel na plant? Teď ti bude tady studi, kam koukáš teď, no. On fejkuje bez tak, ne? Ne, nefejkuje. Dobrá. Bro to hraje jako kotko, co tím chceš říct? Jak jako kotko? Já hraju všechny střílečky jako kotko. Já nebo, protože jinak ho mluvíš, na mě nebo na Melikara? Já jsem kotko nikdy nehrál. Co? Do kolika si, že se hraje? 9. Ty vole, proč když dám F3, tak to kupuje toho skurvenýho Famasa vždycky. A protože nemáš prachy na M-ku, tak to koupí Famas. Ale já měl M-ku a dal jsem F3, jak si dokoupím vestu a tak, a ono to koupí skurvenýho Famasa, i když už máš. Ty vole, Famas je třeba... To je největší hovno, co v té hře existuje. Mít M-ku, 2 kill, jak nic, za sebou. Fakt? Tak a teď si dívej, bro. No tak to chci vidět teda. Že? Vědí o tobě. Kde jsou? Dobré. I tak dostanou přes píčů. Dobré. Příští kolo jsem myslel. No. Jasně. Na druhé straně to bude mít náročný potom, ale... Jak to? No, protože ta té strana je, bych řekl, výrazně těžší tady. Mám novou fintu. Jakoby ty umřeš, oni půjdou na plant a nebudou mě čekat tady. Nová finta, víš? Jo, já si koukám, no. Že oni jdou vždycky jenom short, aha, tam, teď ne. Dobrý. Dobré. Musíš jakoby plně hrát nekonvenčním způsobem. Dokolika, že se hraje? 8 vítězných, ale po 4-4 se mění strany. OK. Jakoby po 8 kolech, no. Mm-hmm. A sorry, 9 vítězných. Dívej se, já dám teď hráč, který absolutně nebudou čekat a jsou v píči oba dva, dívej. Ten druhý peach kus. Bude v apartech. Tady se můžou jít aparty? Jo, je ve mně s yellow. A kde do peach? Nebojím se ho, víš? Tam rovně. Jo, napravo bude, napravo. Jak víš? Že ho slyším. Moje jméno je také Jose Mourinho. Nejenom fajn CZ, ale taktéž mi říkají Jose Mourinho. Letech, protože já mám lagy. Mám to samé, ale FPS, já se to nevím. Vej, tak zase rushnu, oni nebudou čekat vůbec. Udělám úplně to samé, dám rush a oni nebudou čekat. Vůbec nečekají tohleto chování od hráčů, jako jsme my, chápeš? A říká jsem, už jde short. Yellow, druhý, jo? Nahitovaný. Kde je druhý? Kde je druhý? Na sajtu, kurva. Ty píčo, vole. Masaker. Tu je. Dobré. Pojď rychle, defus. Ve smoku. Ne, jsem ve smoku. Kde? Ve smoku. Melichar, děláš si prdel. Aha. Dobré, já mám defusky. Dobrý. GG's. Jsi hluchý, však mám bedinky. Já hraju na bedinkách za 300, který jsem dostal od T-Mobile za to, že jsem prodloužil smlouvu. Hraješ na 4K? Nehraju na 4K.
Prožerou na 4. Ne, to není 4K. To je to, QHD. Aha, počkat, tu už jsem tady, what the fuck? 2K, ne, není to 2K, je to QHD. Já jdu apartmány a výjdu balkonem, mezi kým ty uděláš ratatata. Já jdu balkonos, jo? Nevím, jestli mu říká, ty pičo. Co jde ty? Wow. Echo. Víš, co je to Echo? Jenom Echo, tak jo, tohle kolo. Echo biografie. Ty sr... Ty pičo, už jsem mu málem řekl... slovo... no. Ty jsi řekl N-word? Ne. Jiný slovo. Dobré, kupujeme teď. Kupujeme a musíme oba dva jít balkon, okej? Okay? Oba dva půjdeme balkon teď. Dobře. Oba dva půjdeme balkon. Jiné slovo. Slovo... na B. Tam se nedá skočit na to? Kamarád, oba dva balkon, jsem říkal. Aha, ty jdeš? Jak jsi tady dostal? Bacha, on je tam vzadu vždycky, jo? Je tam, je tam. Teď vyjde, proč má Granatos. Byl Granatos, ne Flashbangos. Dobré. Když bude tamhle, bacha, jo? Ne, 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 tady. Chyba on má MP9. Dobré! Pojďte, kam, proč jsi skoupil jenom Desert Eagle a proč jen byl full on nákup teď? A možná jsem nakoupil trošku předchozí kolo. Alright, right. Jak se dává refund? Přídlo, ne. Kaž to blbě. Dobře, hajzer toho sport průměrný bicákovs. Jsi v pitu zase, jo, tamhle. Je v pitu, seš jist? Nevím. Odkud, vůbec asi. Nevím, kamarád. Dobré, GG. Dosavadní neporažený tým. Absolutní GGčko, kamaráde. Počkat, co, my ještě hrajem? No, 9. A proč jsem otevíral Dom Perignon? Já nevím. Jak velký máš monitor? Nevím. Pěkně mi dal, no. Pěkně mi dal, kamaráde. Jakoby no. Nedám to, jo, jenom ti předem říkám, můžu eko? Teda můžu jít safe? Na káčko? Ne. No to zase ne. Dobré, nalevo dole, nalevo dole. Hezky, ty vole, dobré. Let's go. Dobré, easy. Ten nejlepší, 10 giftic. Sadili jsme se, kdo dá více killů, 10 giftic. Jo, to víš, jo. 10 giftic. Jo, jasně. Jdem další, ne? Dáme ještě jednu a jdem spať. Jdem další. Poslední, pak jdu spinkat. Přesně, já taky. Že psal mi tolky. Psal mi tolky, že vstává ve 4:30 do práce a jestli usná někdy ho přeho... Já jsem to chtěl taky slyšet. Mě to taky zajímalo docela, to znělo jako dobrá storka. Tak ještě potom case battle, shut the fuck up. Nikdo mi nepůjčil z vás, až mi půjčíte lové, tak... To bylo krásný ten timing, ten byl krásnej, ty vole. Nové top dono? Ano. Nekecej. Krásnej. Krásnej pospod, děkuji ti mnohokrát za 2100 korun.
top donation. Jakoby, vy nevidíte, že jsem já tady byl vyjebán, že mi ojebal o 20 gifted a ještě mu dáte 2k? Přehozen. Yo, do you see what is happening? Do you see what is actually happening here? Oj, pojď mi lichare, ukážeš mi znovu, jak ti to jde. Dáme tam nuke, ten je těžký, dáme inferno jenom. Pospo, děkuji ti moc, tolky už určitě usnul, je to tvoje, není se čeho bát. Ty jsi sednul na skleničku dobrovolně, ale? Co? Ty jsi mě přirovnal k cápkovi, který natočil One Man One Jar právě? Jsi magor. Že ty si okusil dneska večer nějaký marihuanový produkt? Nic nepsal. Asi spí, asi fakt spí. Takže GG. Zapneš to? Aha, to se hledá, jo. Klidně se. Viděl jsi Westworld, jenom první sezónu. Doslova se jim je přišlo, že jakoby ta první sezóna stačila. Jo. Že už jsem nepotřeboval nic vidět dál. Ta první řada byla tak dobrá, už vlastně jsem byl namlsaný, už jsem nepotřeboval nic dalšího vidět. Tak, a oni to stejně cancelnuli, takže já se nechci koukat na cancel seriál. Tolky, děkuji ti za 300 korun. Děkuji mnohokrát samozřejmě. No, pochopitelně děkujeme. Děkuju i já, že podporuješ mého kamaráda, který mě vojebal dneska. Děkuju moc. Od tebe velice morálně správný rozhodnutí. Děkuju ti, tolky, děkuju mnohokrát, děkuju. Taky. Hlavně se přidávám ke gratulačkám a blahopřáním. To bych si něco dal. Co bys si dal, co máš chuť, Melichara? Jako jídlo nebo pití? Jídlo. Momentálně? Dá bych si nějaký těstovinky, které jsou krásně al dente, něco jak z Pizza Nova. Ty vole. Nejlépe ty jejich hříbkový noky bych si teď momentálně dal. A nebo ty... Spaghetti ambiente? Nebo co to tam dávají, vole. Co to tam je, takový se semínkama špenátový? Ty vole, špenátový pesto, ano. S piniovými oříšky. Ano, jo, přesně to, ano. Ty vole, to je nejlepší, kurva, ty mušličky. Špenátový pesto, piniový oříšky. Šílený. Šílená mňamulinda. Já jsem headshot machine. Přeci jenom, já jsem dvakrát porazil 1v1 grindera, který má 40k hodin. WTF? Ne, a dost. Stačilo, ne? Děkuji ti, děkuji. To není možný. Kolik? 1000 korun top donation, děkuji ti mnohokrát. Wow, ty vole. Jakoby myslel jsem si, že jsi lepší jak Vojta, ale měním názor, jste všichni úplně stejní, vole. Neděláte kurva nic jiného, než že děkujete za obrovské peníze, vole. Pičo, nevím, už s tím mám streamat, já to zapnu, zmazím, vole. Já už budu streamat, jenom zmazím, vole. U něj vím, že nebude furt jenom děkovat za obrovské peníze, vole. Celou dobu, co jsem včera u tebe byl, zítra gamblím, zmazím Benny. Barbarosu, nebo jak se jmenoval. Dobré, volám, mazím. I přesto, že dostal ban za nacismus, tak jsem ti přál ty peníze. Jo, Barbarosa. Prostě, ty vole, tady je milion zabanovaných lidí, ale ani jeden z nich ještě nedostal ban za nacismus, to jsem to jako čuměl. Že mám streamovat od zítra s Žolem, nebo s Mazim? Kde? Chudák Žol, ty vole. Pospo, děkuju ti ještě jednou, děkuju mnohokrát. Aha, dobré. Seriózně, ten tvůj klip s tím Žolíkem je jedna z nejvtipnějších věcí na Twitchi, co jsem kdy viděl. Já jsem s tobou úplně v prdeli prostě to. Vždycky, když se na to spomenu, tak je to pobaví, ty vole. Je víkend, není čas na ženu? Přesně, právě že jenu. Jmeno? Kdy dám ten pit, dobrý. A dobré, děkuji. Krásné. Děkuji ještě jednou, Pospo, děkuji. Taky děkuju. Proč napsal Žolík 27 smiley face? Ne.
a to není žolo, ne? To není opravdu. Já nevím. Nevím. Nemůžu soustředit. Ty vole, tak to jsem nevychytal, no vole. Balkonu si jeden, nevadí. Ty máš tak velkou sensku, že se ti hejbe cross, i když se směješ. Mám Neuralink. Píču, spituje. Napravo, jo? Nevím, jestli je tam vzadu, ale byl vpravo. Ne, vpravo, ne vlevo. Vpravo. Já vím, ale druhé, aha, on je sám. Tam nikdo není už. Or, promiň, kurva! Rakin, díky za 8 měsíců, Noxaros, díky za 1000 bitů. Aha, Tolky mi napsal, že na to sere, tak to spí. Teda pospol, promiň, ne to spí, jsem se kombinoval Tolky s pospol. Kde většinou bývá ten druhej? Máš to jistý? Kde je většinou ten druhý? No nevím, jeden je v pitu a druhý je někde v pičinde. Dobré, já mám, dobré, mě zabil molotov, kurva, já to prcám. Jo, na site. Dobré, to vyhraje v pohodě, oni jsou demotivovaní, absolutně. Onkyš, děkuji za 500 korun. To není možný, vole, a jako proč to děláte? To, oni to dělají a my já ti to řeknu hned, počkej, no. Já ti to hned řeknu. Co se stalo, vole? Napsal jen jsem chtěl nasrat Melichara. Děkuju Ponkyš, díky mu za 500 korun. Kámoško. Takhle dva v jednom, to je vůbec krásný. Ty vole. Čent, pošlete taky něco, jak nasedete hajzeta, kurva, ne? Já jsem přející, mě určitě nenasedete. Drubu, jaký dám přející, nenechal by si zdát těch 20 gifted z Gamby, kdyby si byl přející. Pitu, vlevo. To je v piči, tady stav. Prostě jebe. Pohodě, bude změna stran, tam to dáme. Vezmu si deagle, s tímto zvládnu. Čekaj, dám molotov, vole, půjdu, teď mu to tam hodím, toho molotova. Tak už není v tom pitu. Okay. Keket. Tolky napsal, vypl jsem stream a jdu spát. No. Pičo, dobré. Na sajtu je druhý. Enjoy. Dobré, zabiják. Neskutečný kalibr. Buten belt. Šídlo, díky za 50 korun, jenom abych nasral Vabusta. Dobré, děkuju. V tom případě ti děkuji a přeji dobrou noc, Tolky, příště to určitě vyjde, neboj. Pit. Jídlo z díky za 50. Pitos. Vlevo. Velmi dobré. Nevadí. Pohodička docela. Ty pičo, mě hrklo, kurva. Pospod, děkuji za 666. Ty blázne. Teď jsi mě nabudil úplně. Teď jdu dát ace. Tak, víš co? Děkuji mnohokrát, děkuji, pospo, děkuji. Stanem tady oba. Jeden aparty. Druhý na mě, dobrý, druhý. Nice. Říkám, tady to vyrovnáme jak nic, 5-5 na správní morálky a pak už to půjde samo, ty 4 bodíky. Co mi poslal? Já budu chodit balkon vevnitř, oni to tam nečekají. Měl nadšeně, jakože má radost ze života, to je hezký. Who? No ten Tolky, který se tady přihazoval, tak dělal, určitě dobrou noc.
Má radost ze života, nevadí mu, že to přehodil někdo, to je hezký. Sračko, kurva. Na tom, na longu jeden. Nebude dlouho žít, neboj. Ty píčo, tak to je masakra, ale třeba s... Tak kámošku, Lucky Punch, jak od žraloka, není možné. Jasně. Frajer PES 69 korun! Melichar má top dono 5000, taková... Nízkopercentuální pokrytí, emoční náhrady slabého pokrytí, že? Top dono souboje. Co? Že já mám 5000 top dono a co? Nic. Že ti to přeje. Díky moc. Díky moc, frajer Epse. Moc si toho vážím. Znamená to pro mě moc. Že já si vážím peněz na rozdíl. Dobré. Puten belt. Jdu si dát brkolici, přidá se někdo? Tenhle měsíc jenom tohle, Whitey. A potom v dubnu ještě budu. Potom už ne. Po dubnu už žádný. Buten belt. Dobré, to jak si dal? Stále za sebou jdeme. Kupci. Nikdo v tomto chatu nekonzumuje marihuanové produkty. Ty vole, horší by bylo, klasika. Kdyby tady někdo dneska pozřel. Spon uličů, ty vole, ve tři ráno. Kdyby tady někdo pozřel dneska. HHCčkový výrobky. Musel bych tento stream ukončit. Jsi aparty oba. Nejsou. Fakt, co bylo? Je. Ale info, kurva. No nevím, píčo, na spawnu byl jeden. Ty vole. Já ti dám takový píčo, vole. Myslím, že je za tebou vlevo, no, na spawnu. Buten belt. Píčo, au, vole. Já mě vůbec nenapadl ten balkon. Chat už se vrátil do hry Demolition a takový věci, nebo to tam furt není? To přidali? Teď sledujte chat, teď uvidíte ten skill. Armstrace, jo. Jdou tady. Oba? Ne, jeden. Druhej. A jde taky tam tudy, nebo jo. Přišel? No, ale jako long. Přišel na long, nebo? Long. To mi nezdá moc. Bude balkon bez tak. On s tebou bude chtít vyjebat a dá balkonos, víš? Protože ví, že si pět a dá balkonos. Má nejbezpečnější. Opět gifty sabu, že půjde balkonos. Srát, nesázím se s tebou. Pět gifty, že dá balkonos. Nasrát. Víš na ten balkonos. Já vím, jak myslí, chápeš? Už jsem se mu dostal do hlavy. Kámo, jak se tam tak rychle dostal z toho balkonu na ten site. Dobré. Ale buď rád, že jsem se udržel smát, až potom, co jsem otrefil, kurva, jinak bych kvůli tomu bych to myslel, teďka jsem debil. Mě nikdo. Těž ne.
Melichar by klidně prohrál i svojí přítelky, jen aby dostal 5 sabů. Jako zní to real, no. Balkonovo, poslední? Dostal hit, jo, na balkoně. Nice. Já jsem ho trefil přes tu zíčku po stranu, zůstal mi jedno HPčko. No, jak jsme to hezky comebacknul, dobrý je to. Do AWP Master kdysi. Jo, taky. Dobré, pozor. Poslední? Hezky, dáme ještě. Dáme poslední háček, kamaráde. Bavíme. Já tady zatím... Já si počkám na ty donátory, ještě víš, čekám na ně, tak jo, oni ještě přijdou určitě dneska. O, já čekám na toho Barbarosu ze včera. Čekám na Barbarosu, tak ještě dáme jednu. Asi no. Čau, Anet, děkuju ti. Děkuji. Mě baví ty dva V2, dobré. Není to špatný, co? Dobré jak to, je to rychlý a jenom V2 to? Vodičkos. Počkem se zapomněl na VPčko, jak je dobré. Budu hrát víc stegno. Dejte jinou mapu, tak možná... Žubu! Až dáš Hajzetovi 500 korun českých, tak se s námi můžeš bavit. Bylo to too much, Hajzete, nebo v pohodě? Ne, v pohodě. Okay. Takhle řekl jsem. Okay. Ještě jsem byl jakoby mírnej, ne? Ještě pohodička. Ne, ne, no jako byl. No a příště přitvrdím, neboj. Já nevím, jak jsme se bavili teďka právě to poslal jako tomu do chatu, jak byl ten hrot s tím Brunslíkem. Víš co, on mi odepsal do toho chatu tehdy, četl jsi to? Na co? Já jsem ten den, jak on hrotil tu Nikolu i mě, ano. A potom později ho okradli, že jo, ano, tak já ano, jsem řekl jako, ať jde na Discord, že se o tom pobavíme. A on mi napsal, normálně jako přímo na streamu do chatu, nasrat, fuj, tu tvoji prdel nechci. Dobrý, ne? Dobré, že? Hodně tvrdé, ty vole. Dobré, já jsem mi tady byl schovaný a připravený na ní. Uf, ty vole, no. Dejte další českýho flyganovou přítelkyni. Počkej, a to ti napsal po tom, co se vrátil domů z Ukra... Ne, to bylo předtím právě. Jo, okej. Okay. Hele, a party asi. Okay. Jo, potřebuji helpost trošku, nemám životy, mám 2. Okay. Děkuju, jsem máš třeba Belfire, díky moc, děkuju. A nevím, kde. Ukáž a party? Jo, jo. Tak já jdu zase tady. Na šortu. Dobré, ty jsi zabil oba nebo jenom jednu? Oba. Wow. Ten bel, tak a oberu. Já to mrdám, jak to čte a jak to čte správně. Zone master. F zone master. Fuck zone. Friend zone master. Nevím. Ty vole, ten mě dobře dostal, kurva, je na longu. Ten jakoby fakt respekt, veškerý respekt mu dávám. To si zaslouží. Dobře, ty lety jedeš. Ty jsi donatem! Donaty na bůstěnej cápek! No jo, teďka přišel hodně donatů, resuby a tak, tak mi to dá. Tak jo. To má taky kurva bait. Tak to je jasný, nabudilo to mě to, probudilo mě to. Správně. Ještě hlavně těch 666, vole, to jsem se probudil jak... Kurvenej bejr, uřvanej pičus.
A jo, jo, už jde, balkon. Už tam jde. Dobré. Dobré, 8-0. Ty pěťu normálně, ty jedeš, kamaráde. Buď ten belt, hodně dobrý. Co mi přišlo za zprávu? Nějaká holka napsala, že se pokakala? Asi jsem se pokakala. Melikar si vypnul alerty, nebo proč už hodinu nikomu nepoděkala? Okej, okej. Moderátoři, běžte k Hajzetovi, získěte nick toho člověka a dejte mu tady permici, prosím vás. Je na sajtu už. Dobre. Jaký chytrý disk, kurva, to bylo vtipný. Ne, kladivo, to je skvělej četer, co tady jsi to napsal, to je můj oblíbený. Ten byl se mnou u Brunsíka do 5 do rána, když spal, abychom ho trolili a psali mu tam hovna. Řekni, že ti přišlo 500. Frajere, pře, já nemůžu lhát o tom, že jsi bohatý a posíláš velký dona. Díky, zapade. Děkuji, zapade, Viki. No, tak to si pustím, Lopete, děkuju. Děkuji ti za tvých 50 korun. Pustím si. Dobré, co je, co za slabka, prosím tě. No, docela to jde. No tak se čurák, no. 12 aspoň resob agre. 4 měsíce mezi námi, děkuju strašně moc, Gordone. Frajer pes 50 korun, děkuji mnohokrát. Prosím, děláš prdel, Viktore, ne? Tak to je konec. Ajaj, poprvé jsem umřel, GG. Děkuju, Viktore, děkuji ti mnohokrát. A napsal konec Oravců v Čechách, krásný. Klasika, klasický Viktor. Můžu jít s tebou jednu hru, Glojaku. Když se rozhodneš zakoupit si Friends and Family tričko, tak tě možná vyměním za Melichara na jednu. What the fuck? Nesaře, to je vtip. What the fuck? Hele, Barbarosa psal, že je tady za 5 minut, tak musím dát ještě jednu. A, tak dobře, no. Na něj dostal Snapchat včera. Mi říkal, že jak mu napíšu, kdykoliv budu potřebovat donate injekci. Mám pocit, že jsou v pitu v oba. Já jsou oba. Jeden dostal hlavu, ale na dálku, takže. Druhý je hodně low, hodně low. Pohodě úplně. Ty vole, to jsou nejslabší hráči, se kterýma jsem měl kdy tu čest se setkat, prosím tě. Nic, 9-0, kurva. Oni ty vole, jako když hraju s donaty nabustěným Hajzetem, tak nemá nikdo, kurva, šanci, neskutečný. Tak co, Milichane, poslední hra? Poslední, Barbarossa přijde za 5 minut. Okej. Nechcete hrát CS-ko takhle často? Počkej, já už se jdu připravit. Děkuju moc za 10 000 korun, pane Barbarossa, děkuju moc, si to vážím. Počkej, to byla jenom příprava, abych byl na to byl ready, až se to stane za chvíli, víš? Chat, připravte se. Připravte si 2TVčka pro pana Barbarossu. Na menuk, poslední. Dobré. A potom to jdem zabalit. Melichare, měli bychom hrát častěji CS-ko, si myslím. Můžem. Pavé dva jsou fakt dobrý. Někdo mi napsal chat ve 20.58. Hej, mám 2 minuty, to stíhám domů pro merch jak nic. A teď mi napsal ve 3.24. Hej, já jsem to nestih. Kdo? Nějaký random týpek, že mě v 9 večer končil prodej merče a on mi psal v 20.58, to stíhám jak nic a napsal mi po 8 hodinách, hej, nestihl jsem to. Kurva, Bobík, mě ho líto, on se v pátek dobře bavil, zatímco my jsme v robotě. To aby si pustil minimálně Rammstein do pozadí, ne asi, ty vole, musím mu to tady jako připravit co nejnacističkej. Pro pana Barbarossu.
Daroval ti Jan Friends and Family trikot? Jo, no, na rozdíl od Viktora Šína mi poslal svůj merch. No, jako to, ty, tobě a Alešovi jako jediným, no. Kruže, a proč ne ostatním? Děkuju moc. Vážím si to. Komu ostatnímu? Vejmnu jsem si to, já si toho totiž vážím. Komu ostatnímu? Já nebudu říkat jména. Aleš je Freeze, ano, Aleš je Freeze. Tam to bylo hlavně kvůli tomu, že se mi Aleš sám ozval, jestli chci merch a že mi ho pošle. Tak to jsem si toho vážil, protože to bylo poprvé, co mi někdo takhle něco poslal. Jo, tady je to hrozně divný na tom Newku, ty vole. Musím podívat, kudy se kam jde, oni startujou venku z druhé strany. Jo, to je hrozně píčatý, ten 2v2 Newk mi přijde. Nepřijde ti to divný? Ten Newk je extrémně CT jako sided, to je... CT sided je? No, je to těžký za... No, to věřím, že oni mají otevřený prostor a můžou vlastně... No, oni to hlídají. Ty otevřeš dveře, chceš tam vstoupit a nevíš jako kam se první dívat, vole, může být kdekoliv. Hraj radši USP než P2000. Malý zmetku, je to dost vápod, než už nikdy nezapnu, proč mi radíš? Že jsme teďka řekli, že to budeme hrát, jak nikdy nezapnu. Ne, furt děkuješ jenom za love. Co? Škoda, vole. To je tím, že jsi mě rozrušil teďka těma tvýma komentářem. Promiň, to byl takzvaný prank. Přiškrcený za vlasy, chápeš? Ano, jen je zdatlen. Jen je zdatel prank pojistky down. Už dlouho nepřišel do nej, no když však taky hrajeme poslední hru. Ty vole, já nechte to, vole. Dej píču, já jsem se modlil během toho fightu, jak to dám. Přísám bohu, že jsem na chvíli věřil do prdele. Dobrý. Já jsem fakt jako by na chvíli věřil, že ve mě něco víc, než skutečně je. Měl bych jíst něco a nevím co. Mám hlad jak prase, kamaráde. Já taky. Jsem šílený, mě přezdívají Mr. Půst. Mr. Půst. Cože? Ty vole, já jsem nevěděl, že tam je vchod jiný. Tady není týpeček. Není tady. Výpeček? Si asi dává výpeček. To hodil on ten fire, tak možná ti půjde v okno, nebo půjde sem za mnou. Ale tak to jsem fakt nevěděl, že to je by poslední žijící terorista. Brý, uklidni se. Sorry, já jsem rozjívený, hajzete. A je tady, vidím ho. Dole vedle ty hluchoňů! Dobré! To je frajer kurva. Stejně jako frajer PS mi poslal 69 korun dono. Děkuju moc. Omluvné ohodnocení příteli za nemorální dono pro Jan Hajzet. Děkuju moc, frajer Repse. A už neposlední čas. Jsi hluchý, však jsem ho slyšel, akorát víc ty otravný do piči. To je otravný kurva. Ne ty, tady v chatu. Ano, jo no. Čau, Hako, čus. Je tady v okně zase typicky. Oba jsou tam. Mě nikdo není. Jdu jim dozad. Byl jsem teď u Kulase a prej s tebou dneska už tluko dát nechce, tak dík ty vole. Já už jsem se těšil, ty jo. Jo, s Kulasem budeš hrát? Na co mi píše někdo, že Kulase jsem... Kulase budeš tady dávat tier list drog oblíbených? Ne, nebudu. Tier list čeho? Oblíbených drog. Jakých drog? Nevím, to je content dobrý, ne? Tier list prostě drog. Jak bys je ohodnotila, tak? Kam je dal? Já nebudu drogy. To je jedno, ani tak můžeš dělat tier list, to je populární teď. Dobře si objebal. Já ti jebe, oni dá jedničku. Mega dobrá dojebávka. Grenade out. Incendiary out.
Ty já jsem ho normálně, kamaráde. Já jsem zjistil, kde bydlí, tak jsem tam hodil molotovek v San Andreas a na skle. Brunsu bychom mohli raidnout, to víš, že jo. Není hovno. Na zle. Dole, dole, vpravo. Dobré, dobré. Moje jméno je Jose Mourinho. Berme dvě AVPčka a... Nemáš šanci. Surf profík. A pojedeme kříž, chápeš? Kříž. A RIP AVP, kurva, rašli to dole. Zrovna se to nehodilo absolutně pro mě, když mám AVPčko, ale škoda, no. Je pod tebou. Jebe, kurva. Takže to musíme zabrat trošku. Beru znovu AVO, teď to bylo dobrý docela. Tak to bude koup. Já nemám lové na AVO. Kurva bylo. Dechové cvičení na uklidnění. Tak bych čekal, že jsi daboval dechové cvičení, tak to umíš líp než tohle šňupání, nebo co jsi to dělal. Jaký šňupání, kdo u tebe šňupe? Znělo to jak šňupání, znělo to jak když jsi nosem sjel celý nos, teda kurva píčo, nosem sjel celý stůl. Aha, ne, kdyby jsi měl dělat ten drogovej týr, ty se na to hodíš, kamarád. Nevím, ty vypadáš jak mladý rapper, co bere Vicodin. Just saying. Já nevím, co je Vicodin. To je jedno, i tak vypadáš jak mladý rapper, co bere Vicodin. A už ho tak moc omrzel, že ho šňupe. Pojď. Kurva, já jsem mohl být skurvený americký hrdina. Děkuji, Hako, děkuji za 9 měsíců, děkuji. Mohl jsem být americký hrdina místo toho, ty vole, jsem hňup. Hajze doslova v moment, co skončí, ok, to nebudu pouštět. Zdravím, pane Barbarossa, už je tady, já jsem vám to říkal. No jo. Už je tady. Ne, kecám, bohužel. Já vím, že kecáš, to by se sradoval jinak. Tak mě znáš, ne? Ty vole, ale oni začali cheatovat docela. Ne, tohle už je vyloženě cheating, víš? Neměli jsme hrát ten nuke je hrozně CT side. Tady se nespí, ne, ne, Steph nespí. Steph, samozřejmě dnes máš jedinečnou příležitost k získání Friends and Family trička. Čet, dnešní top donátor si odnese samozřejmě exkluzivní top donopůl litříček s krásným gravírovaným logem. Víte? Mňam, mňam, mňam. Dáš mi ten, dáš mi půl litra. Jo, pošlu ti, no, kodíček. Real, fakt? Real. Já jsem jich nechal vyrobit z toho, takže já nevím, co s tím mám. Okay, actually. Já teda nepiju pivo, jo? Já piju pivo doslova jednou za rok. Můžeš tam dávat zelený monstra klidně. Ne, já jsem Red Bull partner, ale tak nevím to. Co to znamená Red Bull partner? Že jsem pod Red Bullem. Počká, to ti platí? Ne. Zážitky ti dopřávají? Ano. Jak se stal Red Bull partnerem? No, Red Bull mi napsal, čau, chceš být partner, já jsem řekl jo. Fakt? A co to obnáší? No. Co musíš dělat pro ně? Mám ledničku. A oni to berou jako, jako a mám tež Red Bull lednici, jsem si koupil na Amkru. To jsi v podstatě Red Bull partner. Neoficiálně. Ty vole. Vole. Já to vyjebu. Pojď, Melika, pojď. Kurá. To zadu je chladnička, je, ale jim mám vyplou teďka. Co je? Co to, je? To bylo tak špatný teď, kurva. Ach jo. Ano, je to
já! To jsem měl tak hrozně špatný, já jsem... Já jsem tě narval do hlavy. Víc nemůžu, většinou jsem propila včera na parketu posad. Dalším kotíky za 69. Nemám tě rád, ale furt. Děkuju moc, domů. To bylo co, jako? Ty vole, Viktor, je tak v Call of Duty není žádný recoil, co mám dělat? Ještě dáme. Chyba, kdyby to byl comeback, to by bylo hrozně epický. No to už bude jenom remíze, že? Nebo je prodloužení? Je v těch, je... Na té rampě. Na rampě? Jo. Jako vzadu? Tady? Má vypo. Schovej se, on nemůže... Nebojím se ho. Nemám z něho respekt, nula respektu Dánu. Víš, co já udělám? Tam mu dám smog. Je tam, vlevo. Tam, jak jsem hodil ten smog, vyšel. Hezky, no, smog bude ještě. Dobré. Je to možné ještě. Kokusek lek, děkuji za nového saba ve 4 hodiny ráno skoro, děkuji. To ti jebe. VTF. Barbarossa je u tebe. Barbarossa. Nenabejte, co jsem tě poprál, Stev, děkuji za 3767 korun. Takže Melichare, sorry, ale musíme... Okej, Melichare, musíme jít další. Musíme jít další, Melichare, bohužel. Bohužel, musíme. 3700 korun? Žádám refund, za co? Pičo. Za co refund? Co jsem provedl, Stef? Byl to bait? Jak byl to bait? Za to nemůžu. Já jsem nevěděl, že týpek je připravený doslova, vole, a má připravenou platbu, aby jenom odklik, jak to mám vědět? Inferno tam dej, Inferno. Počkej, Stev, děkuju ještě jednou za 3767 korun a pospo, děkuju za 1234, top donation 5000 korun českých, děkuji. Půjď mám větší dou. Mnohokrát, mám větší dou. Jo, máš větší. Pořád větší dou. Ano, máš. Dáme Inferno, ten byl na píču. Pořád větší top donodou. Jaký byl největší Friends and Family top dono? 20 200 300, tak jo. Pohoda. Dvě hodiny jsi nedostal ani píču, však já jenom to nečtu, chápeš, abych nerušil hejzeta. Ne, Stef, to přehodíš. Pořád tady něco chodí, jenom to nečtu, víš, abych nerušil hejzeta při gameplay. Ty jsi tě děkoval za každý den donate. Ne, ne, fakt tady chodili šílený bomby, ale jen jsem to nechtěl číst, víš, abych nerušil. nechtěl jsem tě vyrušovat. Nechtěl jsem kazit jakoby týmovou morálku, víš. Bylo nám to krásně, jak jsem si říkal, ty, jako mám mu to říct, kurva. Ne, jsem poděkoval v chatu, akorát jsem napsal. Aha, takže bejtit 15-letýho chlapce na top dono bylo špatný, ale sugar mami ti nevadí. No to je bez tak ne. MG Radeček, ne, vole? Pospo, děkuji za 500 korun top dono. To je blázen. No, Melichare, co mi řekneš teď, ale? Co se děje? Pospa navýšil to bylo na 5500 korun, co to je? Kurva, už nemám žádný ESA v rukávu. Už jste jakoby mě úplně zničili u Hajzeta. Už jste mi jakoby Hajzetovi donátoři, absolutně jste mě zničili. Jsem vyřízený, jsem úplně schlíplej. Jsem dehydratovaný z vás. Takhle malincí jsou moji donátoři oproti vám. Klekám si, tleskám ruce, bouchám bravo. Ani slovo, kurva. Ani slovo, to jsem dělal. Ty vole, to co bylo, kurva. Tak ten fialový je trošku najetý, řekl bych, že ten je trošku mimo naší ligu. To byl konec.
Za suba jsem to neviděl, babčo to víš, jo, zrovna ty na mě... Kamuško, ten babča jak může stíhat, vole, oba streamy psát, já nepochopím tyhle lidi. Nej u tebe? Babča, vole, je tady pečenej, vařenej, nejotravnější cápek, co znám. Nice, píčo, dobré. Buten, AK-47, I need for AK-47 and some grenades. Jedem. Já jsem myslel, že jsi dostal nějaký top dono, vole. Jsem velmi psychicky vyčerpán, k tomuto se nenechám vyprovokovat. Stev, ale dneska máš jedinečnou příležitost, dneska to je nejméně historický, fakt. Ne, babčo, já nelžu, to je real. To není vůbec, to je real. Co on píše? Analýzí si backline. Já mám otevřený balkonový dveře a slyším venku ptáky. To je v píče, už to začíná, ty vole. Už je to tady letní zas? Režim. Letní režim, už to začíná. Miluju letní režim. No já si pamatuju, když jsem měl vždycky letní prázdniny. Jo, to se šlo spát za doprovodu. Ptáků, ano. Tačího zpěvu. V apartech, balkon. Přestaň hajze, promiň Steph, promiň, už to nikdy neudělám. Jenom jsem ti chtěl pomoct, dělal jsem to kvůli tobě. Ty pičo. Píče, dobrý, no. Myslel jsem to dobře, Steph. Hej, chat, jak je možný, že tady je 1178 lidí a píšou 3? Zba, kdo ti dával toho raidíčka teda, to je někdo, komu dal raid Vojta a potom ho dal tobě, nebo co? Počkej, neříkej nic, neslyším tě, počkej. Už tě slyším, co jsi říkal, kdo mi dává co? No jak to, jako ten raid, co ti přišel, tak to je někdo, komu dal raid Vojta a... Nějaký český CSKAS, já ho... Aha. Nazdar, ako hodnotíš ten nový update a Major Capsule? Dneska jsem zapl CS2 poprvé, od jeho vydání. A být na kapsle. Jen se snaží zničit můj bankovní účet. Ne, Steph, myslel jsem to dobře, ale tak v pohodě. Mě to nevadí, stačí říct, že... Strejda, Míško, 50 korun! Let's go! Let's fucking go! Tohle to je odraz, je pořádně nahnat follows a třeba pokud je možnost nějakého proma u Stramera, jako jsi ty třeba ano. Co pro to udělat a podobně. 5000 za 5000. Jestli by byla možnost si s tebou zahrát, sko. Jasně. Proč si prostě nekoupí tričko za 100 korun v Pepku a k tomu bude mít ještě lepší materiál, kámo, ale ne asi. Proč by si skupoval, protože se bavlně nejtěžko, když oni jsou hrozně najetí, podle mě oni spolu komunikují přes Discord nebo nějakou další komunikační službu, ty vole. Děkuju Strejdo, Míško, za 50. 50 tisíc korun to většinou stojí. Co? No Strejda, Míško, poslal Pajdu, jak případně nahnat follow s možnost nějakého prma u streamerů, víš? To říkám 50. Uj, můžeš si vybrat spot, reklamní spot na televizi Nova za 100 000 nebo u mě zapade. Jak naskočit s AVPčkem a končím, tyhle. Chat, víte, kdo se dnes stal followerem na Instagramu? To neuhádnete, chat. Kalin. Ne. MG Fitman. Tak ten taky ne. Ano, chat, byl to Vláďa video, si to tak. Oh my. Je to tak. Insane. Čeju. Děkuji. Zeptáš se prosím Flygana, jestli můžu dát refund na všechno, co jsem mu kdy poslal. Ježíš, Dášenka zas ne, vole, Dášenka 21 bez tak. Že to je Dášenka 21, růžovej nejk. Ano, je to Dášenka. Má pasivně moc hezký jméno a... Moc hezký jméno a hezkou barvičku hlavně. Aha. Ahoj, Dášenko. Ahoj, Dášenko. Kurva, vy dva, vole, s tím Vojtou, mě tak serete, vy jste mi to úplně zkazili. Já vždycky, když, já takhle zdravím úplně běžně a prostě vy vždycky, když to teďka řeknu, tak si vzpomenu na tebe, jak to takhle paroduješ, úplně mě to vadí. Neparoduju, já už jsem si to převzal od tebe, já už se tak neironický k ženám chovám. Já už jim neříkám čus pi čus, ale ahoj. Jsem zjistil, že to ženy díky tobě mají radši. Jeden na longu, jeden na šrtu. Vím, ale bohužel s tím nic neudělám. Pak jsou jako najetí tady kidleky, úplně mimo naši ligu.
cucákové, který jsou v lobíčkách s MG Fitmanem, prostě, chápeš? Jasně, no, super. Jedu jako ještě všimli jste si, dneska toho rejpnutí od Spikea? Jakýho? Postřelili jste ten joke? Ne, očekaj, já to nechci takhle přímo říkat, jenom postřelili jste to, když jsme hráli? Na koho hodil joke? No, na Fitmana. Ojoj. Myslím, že Spike je zrovna jakoby neškodnej. No, on to řekl tak jako, řekl, dal dobrou referenci, bych řekl. Mhm. Dívej se, on to nevydrží, on má ADHD a stejně ke mně přijde za chvíli, dívej. On to nevydrží. Já znám tyhle ty mladé hráče, on si dal dvoulitrovou Pepsi a nevydrží tady nejít, dívej. On to nevydrží jenom hlídat tu bombu, on tady půjde. Kud něco špatného řekneš na Fitmana, tak počkej, až budeš v lobby, on to s tebou vyříká. On to je úplně uprdele třeba. Já si, ty vole, řekl bys mu to do očí? A Starfestu? No, do očí. Do očí bych řekl, promiňte. Možko, nevím, nedělal bych si prdel z někoho ze stream squadu. Metla ti napíše, no. Metlovi by se to nelíbil. Ty vole, on fakt nemá asi ADHD, ten sápek. To už tady jednou bylo, ty vole, jako podivu taky cvičil a no. Vole, on asi nemá ADHD. Děkuji za přečtení si, milý mladý muž. Kde byl? Nemáš vůbec za co, broučku. Tak, teď kupujeme, takže už můžeme konečně něco začít dělat, Hajzetos. Dobré. No a když tady si to prohrajeme, tak to balíme, či? Balíme to. Balíme to, už je pozdě, kurva, jsou 4 hodiny, tyhle, to je hrozné. To jsou fakt šílení blázni. Až na songu od MG Fitmana. Hele, u MG Fitmana je ten problém, že dává víc na bench, když kdokoliv z nás, tím pádem argumenty vůči němu jsou irrelevantní. Chápeš? No to je bo fakt. Pity. Nice, krásně jsme to natajmovali spolu. Puten belt. The comeback 8-8-8 by byl insane. Za kolik pustíš Fitmanův song na závěr streamu? Ty vole. To mám. 49 korun. Bre. Proč se mi reálně stalo to, co Kingovi včera a dropla mi banka? Ne! Mohl jsem mít přehozený top donate, kurva. GG. Proč je život tak nespravedlý? Ty vole! Kámoško, ale tak ten věděl trošku, ne? Hakej. S. To bychom měli dát ještě jednu, kdyby náhodou to ta banka nahodila. Ne. Odcházím, mizím. Dobře. Mizím, kurva. Tak jo, počkej. Mizím. Ale s prohrou se nechodí spát, to je pravda, Nelichare, počkej. Na co mám čekat? S prohrou se nechodí spát. Honzo, já už nejdu. Honzíku, nejdu, promiň, ty čekáš, že zavolá do banky, že? Ty doufáš, že zavolá do té Airbank. Nečekám na nic, to bych si nedovolil. Dášenko, děkuju za nového saba, děkuji ti mnohokrát. Dášenko, děláš si prdel, ty mě takhle podvádíš? Dáš jenom to jakoby reálně? Já na tebe hodím jeden joke a ty děláš tohle, vole? Já, budeš tady dělat nějakou nastranou bejvalku, nebo co, Dášenko? Já jsem ke slečnám vždycky milej na streamu, Melichare, víš? A to prosím? Je právě věc, kterou... Že já jsem ke slečnám na streamu třeba vždycky milej a to je ta věc, kterou ty... Ale já jsem jí řekl dneska zvládáš. Ahoj. To není všechno. To je jenom začátek, tak jakoby, je ale tak jakoby, krok. Ženy nechápou humor? Co? Že to jsi moc nepomohl teďka. Tak jakoby, že Dášenka nepochopila vůbec třeba z humor. Jo.
A ještě si prej řekl, že ji nemáš rád. No, já jsem ji naopak řekl, ale to že byl humor. To byl humor. Jo. Ale chápeš to, že to je stejně jak ve vztahu? Když je problém ve vztahu, tak se řeší problém a nechodí se hned za jiným. No tak jsem čurák, no. Tomzec, díky za 7, děkuju kamaráde. Chápeš? Takže ukazuješ typický toxický trait ženy, která když má problém s chlapem, ze kterým je dlouho, tak jde za jiným. Tohle se nedělá. Toto sa robí, toto sa nerobí. Řeknu to pro jistotu ve dvou jazycích. Tání do pekla, vole. Whitey, vítej tady mezi námi. Tak co, jdeme, ne? Cože? Jdeme. Spát? Co vat? Pracovat? Spát. Spát? Spát. Souhlasím, to je rozumný slovo. Tak. Tak jo, Melichare, tak ti děkuji za příjemný večer, krásně strávené 4 hodinky. Rádička to byla, kamaráde. A du spinkt. Tež, užívej, šefíku. Díky moc, jak se daří. Uvidíme se v pondělí, kdyby chtěl něco dát. Víkendos, jsem pryč. Dobré. Takže užívej. Mnoho lásky všem noc. Posílám. Ahoj bye všem bye. Do chatu. Bye bye, opatrujte se, dávejte na sebe bacha a hlavně se dobře vychrápejte, jak nejste protivní. Na vašeho oblíbeného content creatora. Pa, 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 ahoj. Dobrou noc. Dobrou noc a krásné sny. Ať vás blešky neštípou celou noc.